Dneska jsme v Srbsku, kousek od Berouna. A budeme tady tahat highliny a nějaká sešla slacklinerů první. Jako highline byl nejvíc, proto jsem ten sport i chtěl dělat. Jako, jo. Neskutečný adrenalin, zážitek, mega výzva. No to se často lidi ptají, proč tam jako máte ty oka a proč to tak visí. No a nikdo to nechápal, protože byli právě zvyklí chodit i na freeline. Počouhněm tášmu. Napínala linea a napínal se i backup. Kdo někdo zkoušel chodit po dvojitý longline, tak ví, jaký to je peklo. Jo. To už je moc. Jako... Dostat se na vrchol nemusí znamenat bejt v cíli. Dostat se na level neznamená tomu dát chvíli. Často musíš zabrat a bejt ostrý jako chili. Překonávat limity je fakt skvělej feeling. Je to nápad, cesta, motivace a stres. Nepřestat a dostat se přes co chceš. Taky challenge, progres, fokus, výkon a head. Se sebou i proti sobě a ostatní jsou keci. Tak dneska, víš, kde jsme dneska? Dneska jsme v Srbsku, kousek od Berouna. A budeme tady tahat highliny a nějaká sešla slacklinerů první tenhle rok. Přesně tak. Míříme do starého vápencového lomu s názvem Alcazar, který už je víc než půl století neaktivní. Poslední činnost tam byla v první půlce minulého století a od té doby se tam leze. Je tam až na pár výjimek, většina spíš jednoduchých cest a se sportovním zajištěním je to oblast teda vhodná pro začátečníky, a to teda nejenom ty lezecký, ale i pro ty, kteří by si chtěli vyzkoušet highline. Jednoduchý přístup, navrtaní kotvení, jednoduchý přetahování a super skvělý zázemí. No a to je i důvod, proč tam pořádáme dvakrát ročně, vždycky na jaře a na podzim, sešlost, kdy otevřeme nebo uzavřeme slacklinovou sezónu. A dneska je 7.5. a na jednou takovou jdeme. Highline to bylo pro mě jakoby nejvíc, jo, protože ty triky skákání vůbec, jako jo, to vůbec v té době, kdy jsme to dělali, to vůbec jako to, co se skáče dneska, to vůbec neřešíme. A highline to bylo vždycky jako top, jo. Super bylo chodit nad vodou, v létě, pohodička, jo. Ale jako highline byl nejvíc, proto jsem jakoby ten sport i chtěl dělat, jako jo. Královská disciplína, to si myslím, že jako nazývali víceméně všichni slacklineři, a jelikož ne všichni měli odvahu na to tu highline vyzkoušet, i když třeba už v parku jako přišli 50 metrů, tak highline pořád byl takový top toho, co jsi schopný dokázat. Myslím si, že prvním zlomem, proč jsem si řekl, že dál chci dělat hlavně highliny, bylo to, když jsem přišel první highline. Neskutečný adrenalin, zážitek a mega výzva. A od té doby mě highliny táhly úplně nejvíc jako z celého slackliningu, že v parku mě to bavilo s lidma, trikovka mě pak taky nějakou dobu bavila, ale highliny rozhodně byly číslo 1 v tom, proč jsem to dělal. Složím. Zdár, ne, pojď za. To je, zdár, našel jsi to v pohodě? Jo, v pohodě. Ne, zdár. Jste přišli ze spod, jo? Jo. To celá procházka, že?
Je to docela štreka, no. Ale stojí to za to. Že? Pakety, nějaký spáncety. Co jdem napínat, Mišo? Tak dneska budeme napínat časoprostor. Nebo je to myslím druhá nebo třetí nejdelší lajna tady. A jak takovou lineu budeme napínat? Jak probíhá takový tahání tady v Alcazaru? Jo, no, jelikož jsme v lomu, který je samozřejmě těžený jako na nějaký etáže, tak je výhoda toho, že my vlastně se můžeme celou dobu pohybovat ve stejné úrovni té lajny a obcházet ty dokola, takže máme si lajnu přivážeme na kus provazu a celý to prostě obejdeme dokola. No a na obou stranách jsou nachystané plakety, to jsou navrtané nejty, buď 10 mm nebo 12 mm, takže člověku pak jenom stačí přijít s plaketama a klíčem, nasadit plakety, umístit spáncet do majlonek nebo karabin a kotvení má jakoby hotový, takže v tomhle mám Srbsko velice rád, že to je jednoduchý a rychlý. Jakoby ve velkých uvazovkách a vždycky s úsměvem. Říkám, jsme byli diktátoři. Já jsem byl diktátor, protože jsem měl nejdelší lajnu přejitou. Kájov byl diktátor, ten byl se mnou. My jsme jako se hecovali. Jo? Potom se zjevil George, třeba tomu šli hrozně Wasserleiny. Jo? On byl diktátor v těch lajnách vodních, jo? Ale na highline nikdy nic neudělal. Jo? Byl tu Smolda, Jelen, který zase byli organizátoři. Organizovali, jo? Takže měli ten svůj vliv v tom organizování. Jo? Potom přišel Píto, který skákal salto vzad a pak si taky vzal nějaký rekord. Květ se najednou zjevil a chodil bomby a on byl taky diktátor. Jo? Když přišel Šárku, tehdy s Jankem Galkem, mám tam video z toho, jo? Z toho přechodu. No tak to bylo jako něco v této době. Jo? Kolouch o tebe říká, že jsi byl diktátor. Cítil jsi se jako diktátor? Diktátor? Diktátor, no. Že jsi diktoval na highlinách. Jo, jako diktátor. Jako v té době jsem byl víceméně ten, kdo tady určoval směr na highlinách. Ale hlavně proto, že mě to bavilo, hledal jsem nový směry a nějakou krátkou dobu prostě jsem byl fakt na té české špičce a i s tím, že jsem dělal nejvíc těch nových směrů a v Ostrově jsme udělali spoustu highline nových a to. A tak to asi jo, ale jinak jako diktátor, že bych byl nějak jako, já nevím, úplně vejš než ostatní, to taky ne, že? Ale přesto si držel jakoby český rekordy a ty dílky těch highline, který si přišel, tak byly jedny z nejdelších na světě, že jo. Jasně, že třeba ta v dílky Šárce na dnešní poměr je úplně hovno, ale tenkrát v tu dobu to byla dlouhá lajna. To bylo hodně dlouhá, no. Jako, že v té době světový rekord byl 65 metrů podle mě a Šárka má 56. No a kdybych měl vysvětlit vyloženě člověku, který vlastně z highlineu nikdy nepřišel do styku, tak jak je to třeba s těma lineama, máme tam dvě, tak proč dvě a do čeho to kotvíme a jak se taková lajna vůbec napíná? Jasně, no to se často lidi ptají, proč tam jako máte ty oka a proč to tak visí. Tak jedna lajna je, ta nahoře, to se jmenuje hlavní, poté se chodí, nebo jakoby chodí se po obou, ale ta horní má v ní tah a ta nás jakoby drží 100%. A ta druhá tam je jenom z důvodu bezpečnosti a taky už i stability, že jak se tam začaly vznikat ty oka, tak lidi nebo slacklineři přišli na to, že to relativně pomáhá, když tam visí nějaký závaží, že je pak o něco obtížnější to jakoby rozhoupat do stran a tu lineu to stabilizuje. Ale ten primární účel je, když ta hlavní lajna praskne, že tě zachytí ta druhá. Čím díl chodím po lajně, tím lajny jsou méně naplý, takže momentálně taháme lajny relativně povolený s tím, že by ten konec měl jít eventuálně vždycky dojít
ale není to pravidlo. Občas tam je nějaké převýšení a ta lajna prostě dojít nejde, protože to je tak povolený, že člověk jde moc do kopca. A co se týče tahů, tak se tam bavíme o 250 až 500 kg, záleží. No. Ti bejčíš? Už najde. Samozřejmě, my jsme začínali na napnutých a bylo to i psychický, že většinou jsme popadali, když jsme si napli lajnu, popadali jsme a řekli jsme počongněm tášmu, jak to říkali Poláci. To byli další vlastně ty kluci z toho, že? Janek, Galek a spol. A oni řekli počongněm tášmu, tak jsme připli a pak jsme to přešli, ale to bylo spíš psychicky, jakoby, jo. Longlineu v parku musíš napnout hodně, aby na kraji prostě nebylo moc vysoko, jo, takže to se napínalo fakt na šílený tahy. Tím pádem my jsme pak tohle vlastně jako přebírali na ty highliny. Prý se napínala lajna a napínal se i backup, jo, aby prostě ta lajna byla jako kompaktní. Tím pádem, když máš dvě napnuté lajny pod sebou, tak ta jejich váha a ta jejich energie se sčítá. Takže jakákoliv vlna, prostě, kdo někdo zkoušel chodit po dvojitý longline, tak ví, jaký to je peklo. Jo. Tím pádem bylo hrozně těžký to posouvat dál a dál a vlastně každých 10 metrů navíc bylo hrozně znát. Průkopník těch prověšených nebo málo naplých line byl Jerry. No a nikdo to nechápal, protože všichni byli právě zvyklí chodit ty naplý liney. A všichni si mysleli, že čím line je víc prověšená, tím je těžší. Já jsem měl za to, že highliny delší než 100 metrů bude možný tahat jenom na dynemě prostě. Protože normální polyesterová lajna by to nevydržela. Ne, jako jedna věc by byla, že se potom líp chodí, ale bezpečnostně. Že při těch našich 30 metrech, 40, tak to nebyl problém, jo, nabombená lajna, zas takovej, jo. Ale nedovedu si představit nabombit 5 kilo. To zaprvé ani technicky snad nejde. A za druhý, tam by byl takový tak, že kdyby do toho někdo spadnul, tak by to muselo přervat, jo. Prostě to už je moc, jako tam by se naráželo na limity dnešních materiálů. Postupně se přišlo na to, že teda když ta highlina je povolenější, takže je jednodušší po ní chodit, ale myslím si, že zásadní rozdíl je v tom, že tam je hodně prověšený ten backup, který funguje jako fakt tlumič. Jediný, co se mi prostě nelíbí, jako esteticky, že když to byla lajna, to byla lajna, jako pro vazochodci, ne, prostě strunka, rovinka, jo. To bylo esteticky hezký. Dneska, jak se tam ploncají všechny ty pytle, tak mně to esteticky se to nelíbí, jo. Chápu všechny ty klady, který to má, ať už bezpečnost, že se to nenapíná tolik, líp se potom chodí, samozřejmě je to všechno v pořádku, ale esteticky za mě osobně to není hezký. Těším se na naší sezónu vystoupení, vole. Jsem rád, že se tady můžu volit trošku po tréninku, no? Dávej, drž to, pojď. První lineu v Srbsku jsme napínali s Ondrou Klášem. Nevím, který rok, podle mě kolem roku 2010. On za mnou přijel, jeli jsme tam nějak vlakem
a napínali jsme lineu, která se jmenovala asi Duhový křovíčko. Jo. Otvorili jsme to na jedné straně za keř a na druhé straně za takovou díru v tom domečku, kterou jsme tam protáhli nějakou smyčku a jako bez nejtů. A zároveň jsem viděl, že to má extrémní potenciál, to místo, jo, na liney různě dlouhý. Třeba půl roku na to jsme teda se s Ančou rozhodli, že tam pojedeme prostě navrtat nejty a vzali jsme sebou Dannyho. Podle mě to byl ten první highlineový vejlet Dannyho Menčíka, jako na který nezapomenu. Jo. A jako myslím si, že jsem tam navrtal celkově nějakých 14 nejtů. Stačilo to na jako docela dost směrů, tady jako tu hitparádu, démona v hlavě a i ten časoprostor, který já jsem nakonec nepřešel. To byl jako pokus o můj nejdelší highlineu. Jsem fakt chtěl přejít 100 metrů highlineu, ale to jsem jako nepřešel, protože ta linea byla napnutá na úplně šílený tah, včetně backupu. A to bylo jako hrozný. A vlastně, nebo hrozně těžký takhle. No, takže tam si pamatuju, že jsem někde za půlkou jebnul prostě v odsetku. A jsem tam měl tenzák a když jsem se pak podíval, kolik to naměřilo, tak jsem fakt mě zatrnulo. Tam bylo prostě jako, no přes 2 tuny určitě, jako 2,5 tuny asi. Tak jsem si říkal, to teda jako asi není úplně bezpečný. Kdyby si v tu dobu přešel tu 100 metrovou highlineu, zařadil by ses, počítám, mezi pár lidí, kteří tady tu vzdálenost měli. Víš, kolik jich bylo? Jestli by to mohlo být tak jako 5 lidí třeba. Já chodím tak 3x a 4x týdně po hodince a půl. A skáču už 3/4 roku. Začal jsem loni na jaře. Nekameruj mě ty, kamera Ramana Ranan. Tady je to samej batikovaný slackliner, ty vole, žonglujou, ty vole, válej se, my jdem drtit, liš ty. Naberu si gír a jedem s bandou do skal. Natáhnem highline a dáme slunci pozdrav. Je to jeden z nejkrásnějších sportů, co jsem poznal. Lidi, co to neznají, mi říkají, jsi se posral. Právě, že jsem se neposral a překonal strach. Ze začátku jsem odmítal, přeci nejsem sebevrah. Trochu jsem se zmítal a pak překročil svůj práh. Zpětně nelituju, byl to hrozně chytrý tah. Vychytávám balans mezi tělem a hlavou. Promarněný šance se střídají s oslavou. Občas zabojuješ se sebou a s únavou. A je fakt zajímavý, kam ti myšlenky plavou. Dostaneš se do míst, kde předtím byl málo kdo. Kdo umí i neumí, si vybere náročnost. Musí nám pod hvězdama obklopenej přírodou. A domů vždycky odjíždím s nejednou příhodou. Sice mám rád kalby, ale fakt miluju sport. Slackline, kolo, cruiser, long, balance, snow a mountain board. Basket, brusle, ball, games a mám velkou radost hor. Kalisteniku, hokej, ani nemusím dát gol. Sice mám rád kalby, ale fakt miluju sport. Slackline, kolo, cruiser, long, balance, snow a mountain board. Basket, brusle, ball, games a mám velkou radost hor. Kalisteniku, hokej, ani nemusím dát gol. Zároveň s Yosemitama úplně nejdůležitější slacklineová a highlineová lokalita na světě. Ostrov. Tady ten projekt toho mástra, já jsem měl v hlavě už taky nějakou dobu. Úplně mimo jakoby přemýšlení. Já jsem se k tomu přiblížil, a já jsem ji udělal blbě, tady bych fakt nechtěl být. Jako to, že se to povedlo napnout a přejít, byl jako ohromný úspěch, my jsme z toho měli hroznou radost. No, náš úkol byl prostě to přivízt na svět. Jo. To jsem takový jako bitka, boj. Polezeš tím koutem, tam dolezeš na takovou polici. Už jdeme líst a udělat kotvení. Můžete se dát pivko.
Jsi nervózní? Myslím, že to nepřejdu, takže mi to jedno. Čím je to čím, že spím-li či bdím, jsem stále švarná. Příčinu znej, to, že ze všech já nej, že na sebe dbám. Ať projdu, jsem dokonalá a frčím. Když se načančám, když se načančám, když se načančám. Jen já, o mě to kráčí. Jen já, jsem princezna tvá, tak která udělá čí, jak vladaření ti stačí. Když se načančám, když se načančám, když se načančám. Moje pocity jsou smíšený. Na jednu stranu mám radost, na druhou stranu jsem se poučil. Ale jo, jsme zase o krok dál, zase o krok před nimi. Takže v pohodě. Teď to akorát zabalíme, půjdeme domů, ohřejeme se. A o tom to je, o těch šťastných